Tak tady ta dřevěná zvonice je vydvanou kulturní památkou spolu s celým areálem Řbitova svatého Jana Křtitele na zámečku a včetně v podstatě i ty řbitovní zdi. A celá ta zvonice byla kompletně na spadnutí. Ona nemá základy, ona má takzvaný základový rošt, který je posazený na urovnaný terén a za ty 400 letí, protože ta zvonice je z roku 1605, ta jedna část úplně podehnila, protože to bylo zaházené hlínou. Hlínou, včetně různých archeologických věcí a včetně lidských ostatků. Šest pytlů ostatků jsme tam při těch pracech vyhrabali. Už jsme se báli zvonit. Ty zvony, jsou tady dva zvony, historicky byly tři. Jeden byl zrekvírovaný v roce 1917. Ten tady už víc než 100 let chybí a budeme sem dávat novej. Už máme na to nějaké zadání. Tak jsme se báli na ty zbývající zvony zvonit. Protože zvonice se sedala ke straně. Takže jsme řekli, že ne, že přece by byla ostuda, kdyby 400-roku stará zvonice v naší generaci za nás spadnula. Takže jsme to stopnuli, celá zvonice se svázala, skurtovala dohromady, aby nepokračovalo dál ta degradace. No a začali jsme schránit peníze a e, vlastně peníze sehnat možná ještě není tak úplně složitý. Ale představte si, o toho nebyl žádný papír, žádný projekt, žádný dokument. Všechno se muselo popsat. Jednotlivé trámy se museli očíslovat, museli odborníci zjistit, jestli jsou napadený plísní nebo červotočem, nebo jestli jsou dobrý, který trám se vymění, které ne. Na základě tohohle toho se pak vypracoval projekt, kde bylo napsané vymění se tohleto, tohleto se nastaví. A potom jsme soutěžili firmu, což nebylo jednoduché, protože takovouhle bezvadnou historickou tesařinu ruční umí málo v, v republice. První nejdůležitější operace proběhla v roce 2020 a to byla výměna toho základového roštu. Celá zvonice se sešroubovala, svázala do kupy, včetně zvonů, ty se zafixovaly. Museli se vyzdít devět pilířů a pomocí devíti heverů, takových, jak máte doma na auto, tak takhle ta zvonice, celá ta zvonice pomaloučku se vyzvihla do vzduchu až se nedotýkala země žádnou svojí částí, všechno to se na těch heverech. Celý ten základový roz, se vybral, v podstatě víme smetákem, že to bylo úplně rozpadlý. Celý se to srovnalo, stáhlo, zdrénovalo, to bylo několik tun ty navážky historicky, včetně kostí a různých arkovických věcí. Udělal se nový základový rošt z dubových trámů, které jsme koupili tenkrát na burze, burze k trámů nebo nějakých kmenů pocházejí z Colorado Mansfeld, Mansfeld, z opočna z nějakých jejich lesů, protože to museli být pořádný dubiska staletý nebo dvousetletý. No a udělal se ten nový základový rošt, připravili se tyhle ty spiradový trámy, to je ta nosná konstrukce, se ty zvonice, udělali se ty čepy, zádla, by všechno to muselo pasovat a pomaloučku se to zase spustilo, ta narovnaná zvonice, ta konstrukce spustilo do těch základů a bylo vyhráno. Dneska je poprvé otevřená oficiálně. Jinak už na to zvoníme, jakmile se dalo zvonit, tak jsme na to zvonili, ale jaksi ilegálně, protože stále to ještě byla stavba. Já bych vám ukázal, mimo kameru, nebo jak si s tím zařídíte, tady je krásně vidět, jak ta zvonice byla hodně na křivo, protože když se narovnala, tak byly ty zvony tak na křivo, že se na ní vůbec nedalo zvonit, že to srdce bylo zcela mimo osu toho zvonění ty uh, ložiska toho zvonu, ty, ty, čepy toho zvonu, na který se otáčí, byly zadlamaný do těchto těch trámů. Ano. Teďka to bylo šoupnuté nad tím. A tady vidíte, že to bylo šoupnutý tady uh, o 10, o 5 cm a tamhle asi o 20. Já vidím. Jo? Takže celá ta zvonice byla takhle nakloněná. Ano, ano. To srdce zvonu místo, aby bylo v ose, tak bylo někde tady. Ano. Takže se na něj nedalo zvonit, to se celý muselo převěšet. Zvon dostal i ložiska, takže má úžasný doběh. Takhle, když do něj drknu, tak se bude kejvat ještě 10 minut. Zvoní se jednou týdně, v neděli, vždycky přemší, a je vedlejší kostele, zvoníme ve čtvrt na jedenáct. Tenhle ten starší zvon z roku 1583 má pohnutou historii. Za druhý světové války byl zrekvírovaný, to znamená ukradený, odvezený do Německa. Málem už, už jsme ho považili za ztraceného, ale v roce 1947 ho našli ve skladišti zvonů, který nestačili v Hamburku, který nestačili rozstavit. Jedním z těch markrů, proč byl bezpečně ten zvon identifikovaný, je tady třetí řádek toho nápisu, Aha. vlevo, kde je prázdný, prázdný, prázdná ploška. Protože tam byl nápis tento zvon zasvěcen jest mistru Janu z Husy. To z husy bylo vysekaný protože po Bíry hoře při protireformaci prostě z Husy Jan Hus se dostal na index a tohle byly poslední husické zvony, oba byly posvěceny po Husicku a po katolicku byly posvěceny až v roce 1699 po těch občanů, lidí okolo, že nemůžou zvonit proti zlému povětří a tudíž budou povrchnosti, možná po vyskustí, vymáhat škodu způsobenou počasím na úrodě. Všechny tyhle ty bodorovny trámy jsou nové. A tyhle ty trámy svislí, na kterých vlastně sedí ta konstrukce, která drží tu dynamiku a statiku zvonů, tak pokud bylo možné je zachovat, tak jsme je zachovali. A pokud byly dole uhnilý, tak se jenom takzvaně naprotézovali. Takže uříslo se, co to bylo špatný a udělal se ten samý nástavec prostě z nového dubového dřeva. A takhle to krásně zapadlo do těch nových trámů, do těch zádlabů,